vítejte u dnešního dalšího podcastu skupiny Progressus Invest Holding, ve které bych rád přivítal velkého bojovníka, úžasného člověka a zároveň z mého pohledu vzor pro spousty lidí, a tím je Jirka BJP Procházka. A dnešní téma je motivace, nastavení mysli a vůbec obecně všechno to, co Jirku posouvá na jeho cestě, co mu pomáhá tu cestu zvládnout a jak zvládá těžké situace. A chceme, aby nám to Jirka vysvětlil a ukázal, protože je o něm známo, že samozřejmě jeho jedna z největších devíz je nastavení hlavy a mysli. Takhle vlastně všichni o něm mluví. Mluví o tom, že má úžasnou psychickou výdrž a že vlastně ta hlava je u něho naprosto ojedinělá, takže jsme ho pozvali k nám, aby jsme ho vyspovídali a aby nám Jirka odtajnil možná nějaké tajné zbraně a pomohl nám tu hlavu nastavit. Takže Jirko, vítám tě u nás v podcastu. Zdravím, děkuji. A rovnou bych tam hodil první otázku, co tě motivuje? Snažím se v tomhletom tématu být vždycky co nejupřímnější prostě, protože v téhleté otázce, pokud si člověk odpoví být nepravdě, tak už potom ta motivace není tam ta čistota. Jo, a v tomhle to musí být naprostá pravda. A tak se tady touhletou otázkou, já se pak skrz tuhle otázku se dostávám prostě do podstaty sebe, prostě kvůli tomu jsem začal vůbec nahlížet do těch duchovních otázek, do těch duchovních rovin. Tak mě to prostě drží prostě celou tu dobu, celou tu mou kariéru, jakoby. Jo, a ta motivace pro mě znamená být prostě tou nejlepší verzí sebe sama. To znamená, já o tobě vím, že jedna ze zásadních milníků tvé kariéry, nebo minimálně toho, jak jsi naučil tu hlavu ovládat, byla vlastně jedna ze zajímavých knih o samurajích. Je to teda začátek té cesty, kdy začal zpracovat na ovládání té mysli nebo uklidňování té mysli? Vnímám to správně? Nějakým způsobem, nějaká introspekce, nějaký uvědomění. Jo, a to tady při čtení těchto knížek, teď už se teda bavíme konkrétně o knize Pěti kruhů od Miyamotomu Sešiho, kde vlastně se probírá, je tam ta japonská ideologie, kde jsou různě ten autor tam zasahuje do hloubky, vlastně poukazuje na ducha válečníka, jo, na nějaký vnitřní postoj, vnější postoj, jak působit, jaký mít rozpoložení uvnitř sebe a jak působit na soupeře, tak si člověk začne uvědomovat, že tam vlastně je nějaký vnitřní svět, který se dá nějakým způsobem ovlivňovat a je tam nějaký vnější svět, který se dá potom ovlivňovat taky, jo, a celý to řídí kdo, jo, kdo jsem teda já, jo, takže tady tyhle ty otázky jsem se snažil nějakým způsobem sobě zodpovídat. No a přitom, když člověk dělá ty bojové sporty, tak ho to nutí vlastně to zapojovat do těch tréninků a to je má cesta. No. Pochopil jsem správně, Jirko, že Jirka Procházka, než se stal Denisou Procházkou a než se stal potom Jirkou BJP Procházkou, tak vlastně byl kluk, který měl obrovský oheň a ta kniha ti pomohla ten oheň nasměrovat správným směrem? Je to ono? Ta kniha a především ty bojové sporty. Bojové sporty, bojová umění, protože člověk nemůže jenom číst a začít něco směřovat v sobě. Tam musí být nějaký čin. Za tou myšlenkou, za tou motivací, tam vždycky musí být nějaký čin, nějaký konání. Jo? Člověk prostě musí vstat a jít a konat. A pak základem je ale ta motivace, to proč. Jo? Ten reason, ten důvod prostě, To je to hlavní, to je ta podstata, vlastně beru to prostě jako podstata toho člověka. A čím víc jde do té podstaty toho důvodu, té motivace, tak tím víc prostě může konat upřímněji. A chápu správně, že tvůj důvod nebo cíl je vlastně být nejlepší verze sama sebe? Je to tak, přesně. Takže vlastně dovést lidský umění i to bojové umění k té dokonalosti. Jo, je to paradox, protože včera jsem o tom vlastně se bavil s kamarádem, že je to vlastně ta dokonalost, to je pomíjivá věc, protože teď tady je vše dokonalé tak, jak má být. Teď tady
je cíl života. Vždycky, vždycky. Proto se říká, ta cesta je ten cíl teď tady. Jo, proto je potřeba dávat té přítomnosti tu plnou váhu, jo, aby jsme neošulovali jak sebe sama, tak i ty druhé o tu přítomnost, kterou přinášíme do toho života. Jo, nepřemýšlet, co bude. Ale teď tady je ten cíl a to je to nejdůležitější. To znamená, abych to pochopil a cítím v tom vlastně větu, žij okamžikem teď a tady. Je to vlastně v tom, že co říkáš. A chápu správně, že na to koukáš vlastně tak, že ta hlava je nějaký jako řídící systém a to tělo vlastně je nástroj a obojí dáváš do rovnováhy, to znamená, cvičíš tělo i hlavu zároveň, nebo mysl. Je to tak. Je to strašný paradox, protože v té hlavě si furt musíš uvědomovat, co je třeba udělat, proto být lepší, ale zároveň ty víš, že seš jako teď tady nejlepší, jo? Takže protože žiješ jenom teď, tady je ten cíl, takže je to takový paradox, prostě dělat furt něco pro to, abych byl lepší, jo, abych byl tou nejlepší verzí sebe sama, přitom v tom okamžiku už jsem, takže takový... A ať to teda pochopím správně, no. Jedna věc je trénink těla, to samozřejmě můžeme probrat, ale stejně trénuješ i tu mysl, a to znamená, začal s tím, že pochopil, že ta cesta je správná, přečetl jsi k tomu několik knih a čteš knihy, takže vlastně vidíš, jak to dělali historický samurajové a odborníci. A jak teda trénuješ tu mysl? Co je třeba základní technika, která ti pomáhá se sklidnit nebo směrovat tu mysl? Když to tak vezmu ze své historie nebo ze svých zkušeností, úplně první věcí je nějaká introspekce, nějaký uvědomění, jo? Což je dobrý dělat na začátku dne nebo na konci dne, aby si člověk jako určil tak, jak nebo dostal se už rovnou k tomu svýmu pramenu teď tady, nějakým způsobem tu svoji myslivnu ovládnul a mohl pak s ní přes celý ten den čistě konat. Jo, tak jak říkám, nějaká introspekce, což jsou prostě meditační techniky, kdy si člověk prostě jenom sedne a jenom pozoruje. Jo, pozoruje dech, pozoruje myšlenky, co se mu rodí v hlavě a to je všechno. A teda ještě, jestli můžu dát, je to zároveň nejdůležitější vlastně se nestotožňovat tady s těma myšlenkama. Furt zůstat v té roli toho ticha, toho pozorovatele, který vlastně jenom pozoruje, což je teda konkrétní už nějaká technika. A mimo to tam je spoustu meditačních technik, jakoby pozorování určitého předmětu a udržet čistě jenom tu pozornost na tom předmětu a nechat tu mysl klidně, ať si proudí, ať dělá cokoliv. A důležitý je umět se vždycky vrátit k té pozornosti, což je vlastně jediný faktor, jediná věc, se kterou my můžeme nakládat s pozorností. Teď tu pozornost máme tady. Potom pozornost půjde na jiné či předměty. Jo. Bude člověk začne řídit auto nebo soustředí se jenom na rozhovor. Jo. Takže my vlastně máme fakticky jenom tu pozornost, kterou můžeme přesouvat. A když si tohle člověk uvědomí, tak si začne uvědomovat, že vlastně aha, proto jsou ty reklamy všude a tohleto, protože člověk přesouvá tu pozornost, money, že jo? A... To znamená, to je koncentrace, že? Asi vlastně to slovo je koncentrace, takže jak to chápu správně, tak je to uvědomit si, že se dá ta mysl ovládat a pak vlastně se naučit techniky, kterýma to jde. A jedna z toho, jak říkáš, je uvědomění se, druhá je koncentrace a všechno se asi dělá meditací a i pomocí dýchání, že jo? Chápu správně, že to dýchání je v tom důležitý, jak se uklidnit. Ten dech je vlastně spojení té mysli s tím tělem. Jo? Je to vlastně, nemůžeš nedýchat. Jo? Můžeš, ale sice jenom třeba na pár minut a moc dlouho ti to nevydrží, ale jde o to, že když se člověk koncentruje na ten dech, tak se spojí s tím vlastním tělem. A je to až úžasný, kam se dá pomocí toho dechu, pomocí toho spojení se s tím dechem, s tím tělem, zajít do jakých sfér, když se jenom podívej na to Wim Hofa, co úžasného dokáže s tím tělem
samozřejmě tam musí být taky nějaká motivace. Tu má Bůh ví jakou prostě svoji, ale co k tomu hnalo, aby prostě se vybičoval až k těmhle těm výkonům nadlidským, kde vlastně dokáže víc než hodinu vydržet prostě v ledový kádi prostě s ledem a udržet si stejnou tělesnou teplotu. Jo, takže jenom pomocí uvědomění si dechu, uvědomění si emocí, regulování biochemie v těle, dokážeš cokoliv, člověk dokáže cokoliv. To jsi mě krásně nabil na otázku, protože já to vím, že zaprvé tohle dokážeš v sauně a vím, že vydržíš jako nesmysl v sauně a dokážeš regulovat teplotu, ale taky vím prásky na tebe tvoji sparring partneři, že dokážeš spárovat klidně i s 3-4 zápasníkama skoro zároveň. A jakmile jsi trošku unavený, tak říkal mimochodem Matěj Peňáz, že se otočíš, dáš si nějakých 5 sekund nějaký dechový cvičení, vrátíš se zpátky a jedeš další kola a oni dávno odpadávají. Je to vlastně tím dechem, dokážeš si to regulovat? Je to pozorností buď na to emoční rozpoložení v tom těle, protože tím si reguluješ tu biochemii, která je přímo napojená na tu vytrvalost v tom těle, která je rozhodujícím faktorem, jak se tomu říká, ta kondice, fyzická kondice prostě při tom výkonu. A ano, je to prostě tak, jak moc ty vlastně dokážeš tady tou svou pozorností ovládnout ten dech. Stotožnit se s tím, pak se zase od toho oddělat, umět to regulovat bez toho, aniž bych byl úplně v tom zažraný. Jo? Ovládání emocí, teď když se bavíme teda při těch výkonech, ovládání svých emocí jako agrese, takových těch stavů, jako takových těch euforických stavů, které mají blahodárný účinek na zdraví a na... Poznáš prostě na člověku, když z něj srší jako energie a je prostě šťastný, je teď tady a nic jiného než člověka, který zase je v depresi nebo jo. Všechno to má svůj vibe, všechno to má svý nějaký rozpoložení a ty tady tohle to můžeš cíleně vyhledávat a vést se prostě, napojovat se na tyhle ty stavy. Blbý je, že to nejde dělat vypočítavě. Že to nejde jako si říct, tak teďka udělám tohle a tohle. Jo? Jakože cíleně budu se napojovat na stavy božství, takového toho osvícení, takových těch nejvyšších stavů a pak se z toho zase vypnu a budu zase takovej a takovej. To nejde. Nejde k tomu takhle tím způsobem přistupovat, protože tam už zacházíme do rovin těch fakt nejvyšších frekvencí, na kterých se člověk může vést. A jakmile k tomuhle člověk nepřistupuje s naprostou pokorou, s naprostým uznáním té váhy a té moci, která mu vlastně byla dána, tady to, že si tohle může uvědomovat a prožívat to, tak je toho zbaven, dostane přes prsty a já už jsem se takhle mnohokrát spálil prostě. No. To znamená, že to, co teďka říkáš, tak je obsahuje to vlastně slovo respekt. To znamená, že ty jsi dostal dar a musíš respektovat ten dar. Musím v tom upřímnej uvědomovat si, že to není jen tak, jako že tohle nejsou běžné věci, se kterými se dá jak kdyby obchodovat prostě, jo, nebo dělat, manipulovat v sobě, že už to jsou fakt jako faktory, který buď bude žít, nebo si s nima budeš zahrávat, ale v tom případě dostaneš přes prsty třeba. A chápu, nebo viděl jsem správně, že třeba když jdeš do klece, tak ty se vlastně na to těšíš, ale zároveň jsi extrémně koncentrovaný a jsi vlastně teď a tady v té kleci a užíváš si ten souboj vlastně jako nějakou, jako nějakou součást té tvé cesty a jsi tam myšlenkama, zároveň tam vlastně ty techniky evidentně užíváš taky toho dechu a zároveň jsi tam úžasně uvolněný a naprosto jiný než tvoji soupeři. Je to výhoda tvoje? Nebo je to vlastně přenesení toho myšlení do té klece? Jak jsem říkal, já bych nerad bych tady tyhle ty věci popisoval jen tak jako jo, tohle je takhle, protože fakt k tomu chovám respekt a tu pokoru a to je třeba držet v takové tichosti, ale jestliže o tom můžu mluvit jako veřejně, což může být prostě, rád se podělím, tak
Otázka je, kdy můžu podat nejlepší výkon, za jakých okolností. Jo? A to jedině, když se budu cítit takhle, jedině, když tu mysl nechám, aby byla volná, aby proudila sama, jedině, když už nebudu držet tu kontrolku té mysli a říkat si, teď musím dát tohle. Ne, všechny ty postupy, všechny ty věci, které vím, že jsou nejvíc efektivní, natrénuju během té přípravy, ale do toho zápasu člověk musí jít jenom absolutně prázdný, oproštěný od těchto věcí. Ta mysl, ta pozornost musí být jenom teď tady. Což je samozřejmě krásně vidět na tvých výkonech. A co je asi důležité vyzvihnout, je tvůj obrovský respekt k těm soupeřům a to, jak se vlastně necháváš strhnout do toho hypu těch všech treštolků a zároveň jsem o tebe slyšel a to musím říct, že se snažíš svoje soupeře nepoškodit nebo jim neublížit, že součást toho zápasu od tebe vlastně je podat ten nejlepší výkon, ale zároveň nejseš ten, kdo by tam někoho chtěl rošnocovat, jak se říká, nebo mu ublížit, jde ti prostě jenom o tu cestu, ale ten respekt je obrovský i v tomhle slova smyslu. Nikoho neurážíš, nepodceňuješ a zároveň vlastně se ten výkon snažíš podat opravdu na té úrovni, která je nejvyšší a nemít kolem toho ty věci, které k tomu vlastně dneska bohužel patří. Je to tak, potřeba si uvědomit, že prostě, že tam nemusíme jít z toho důvodu, že tam chceme, i když někdo se s těma emocema, že to neumí odbourat, ale i to je prostě ta cesta, že se někdo neodbourá vlastně od těch myšlenek fakt jít a ublížit cíleně a drží se jich, protože mu dodávají třeba určitou odvahu a to. Ale není to třeba držet třeba už i po nějakým fatálním úderu, není třeba držet nutně ten fokus a dobít ho ještě a udělat úplně nějaký nesmysly. Ale pravdou je, že se tam jdeme posekat prostě. Jo. To je prostě pravda. No. A jak já, tak i ten protivník vlastně nemáme v tu chvíli vlastně jinačí nevolbu, ale to je naše cesta. No. A my skrze tady tyhle ty výkony se vyjadřujeme. No. Ještě možná otázka na tělo, kde jsi, Jirko, našel motivaci třeba po tom prohraném zápasu v Rizinu, když vlastně si nechtěně naběhl na ten úder od toho Kingma, myslím, že to byl on, od toho Lavala. V tu chvíli nebo chvíli potom bylo to pro tebe drtivý a bolelo tě to, když to řeknu, jako blbě v hlavě a musel dát motivaci, nebo jsi to bral jenom jako součást té cesty a další možnost se jakoby ukázat a jenom jsi to vlastně použil a já vím, že určitě, jak tě tak znám, použil jsi to jenom jako poučení, to znamená, buď jdeš vyhrát, anebo se poučit. Máš to takhle nastaveno? Vždycky to tam musí být, nebo musí. Člověk, který hledá nějakou cestu, tady v tomhle tom nezůstává jen tak na místě, že by se jako zbudil a šel si zatrénovat a nechal to prostě, který člověk, kdo tam vlastně hledá za každým tím tréninkem, co si mohl vzít ze zápasu, tak ať už z vyhraného či prohraného zápasu, vždycky se dá něco vzít. Jo. Dá se vzít i z našeho mluvení, tady do dalšího rozhovoru můžeme zase vyladit prostě další chyby. Jo. Všechny tady tyhle ty věci, dá se to zkoumat a dělat líp a líp. A tak když se na to podívám, tak po tom zápase vlastně prvním s Lavalem, který jsem měl v roce 2015, tak to byl absolutně úžasný zážitek, kdy jsem vlastně absolvoval tři zápasy během dvou dnů a bylo to tak emočně silný a tak úžasný pro mě, tak velký zážitek, že mě jako nějaký výsledek mě byl úplně fuk, jo, protože já jsem se tam dostával do takových stavů mezi těma zápasama i v tom zápase, že prostě to byla naprostá euforie a úžas, že už jsem si říkal, tohle to prostě už nic netrumfne. A samozřejmě jsem si potom musel nutně uvědomit chyby a na těch chybách jsem pracoval, což byl jeden fakt z klíčových momentů, proč jsem dneska tam, kde jsem a jsem, jaký jsem. Takže
děkuji za tu prohru, nebo děkuji za tu zkušenost toho zápasu a už vím, co od té doby vím, co nechci a vím, co chci. A tak se toho držím. Tak všechny ta prohra byla podle mě za prvé hodně náhodná, za druhé od té doby jsi ukázal neskutečný progres a všichni soupeře drtivě v tom ringu zdemoloval, takže je jasný, že tam, a asi to je to, jak říkal jsi, že jsi neudržel možná ty emoce, a bylo to z toho cítit, že jsi tam si naběhl, ale za mě od té doby je to naprosto fenomenální. Otázka moje je, umíš se radovat z těch věcí, když žiješ tady a teď? Potěší tě něco, nebo těšíš se z těch okamžiků? Nebo to bereš jako součást té cesty a spíš se jakoby držíš emočně jakoby dole, aby tě to nevykolejilo? Jo, rád občas odpovídám, nebo když mě někdo zeptá, jak se máš, já vždycky odpovídám, mám se skvěle. Já se mám úplně skvěle, ale jen to občas nevidím. Jo, to je přesně ono, protože jsem zaměřený fakt v nějakým tunelu za nějakým výsledkem a za to a nechci se toho pustit, protože vím, že v tom chci v tom zůstat, v tom fokusu, v tom zaměřeném tunelu, prostě, který vede přesně k tomu cíli, a tak prostě radši trošku oželím to, že se jako dokážu rozplývat denodenně nad různýma věcma a pak se znovu koncentrovat na trénink, ne. Chci stejný přístup každý den k těm věcem, protože si je zaslouží. Rozhodl jsem se pro ně a takže to je nutná oběť, no taky. Ale věřím, že časem to jde a jak to můžu vidět zatím ze svého 29-letého života, že to prostě jde, že tím časem se stejně člověk prokouše jedině k tomu jednomu jedinému přístupu, že to všechno nechá plynout, ať každá situace vybudí přesně takový přístup, jaký má. Jo? Že už se nebudeš muset do ničeho, teď musím být takový. Ne. Ty těma zkušenostma, tím žitím obsáhneš vlastně veškerý ty řemesla, ty věci, které kolem sebe děláš, a pak už stedneš do auta, tak řídíš a už víš, jak řídit. Pak půjdeš tam, už víš, jak mluvit, skvěle mluvit, jo, bravurně, motivačně, radostně, smutně, agresivně. Pak půjdeš na trénink a takhle. Martin Karajvanov vždycky trenér říká, já udělám takhle, hop, a jsem v tom. Jsem prostě v tom jasným fokusu, který jde jasně cíleně a udělá tu svoji práci setné prostě. Jo, takže tak, no, že už to nechat potom samo. No. To je krásný. Já o tobě vím, že jsi včera uvedl do kin svůj dokument o tvé cestě a zároveň vím, že to kino bylo absolutně vyprodaný. Jaký to je pocit, když tam máš dokument o sobě a máš vyprodané kino lidí nebo tu jakoby ten úvodní dokument a stojíš tam a vidíš, co jsi, jak říkáš, za tvůj v krátký život, jsi ještě hodně mladý, kariéra podle mě je celá před tebou. Jaký to je tam stát a pozorovat to, co už za tebou je a kolik lidí vlastně chce vidět tvou cestu, láká je to a fandí ti? Je to zadostiučinění. Jedním slovem zadostiučinění. Já jsem jako, na jednu stranu jsem z toho strašně dojatej a na druhou stranu si říkám, jo, sakra, ale tohle to jsou ty věci, které jsem chtěl vždycky dokazovat. A jsem nesmírně šťastný, že fakt vznikla nějaká tady tahle ta příležitost něco takového natočit, vyjádřit, protože to je něco, co jsem měl v hlavě už strašně dlouhou dobu. Prostě fakt to těm lidem zprostředkovat. A ne jen tak, jakože někdo natočí něco a podívejte se. Ale je potřeba, když někdo něco chce říct a má co říct a ví, že to ti lidé vezmou, tak to taky musí být od člověka, od kterého, jako kterého aspoň trošku berou vážně. A tady tuhle tu vážnost prostě jsem si chtěl tím zápasením a chci stále vydobývat, jo, to jméno. To jméno, vždycky prostě zatím stojí nějaký jméno. Jinak o vás nikdo, na vás všichni kašlou prostě. Jak velká je ta značka, jak silná je ta značka, to jméno, tak pak tolik se o to ty lidi budou zajímat. A doufám a věřím, že to splní svůj účel. I kdyby to mělo inspirovat jednoho člověka, tak jsem za to šťastný.
To znamená vlastně, že součást tvé cesty je vybudovat tak silnou značku, která vlastně bude motivací pro další lidi a ukáže vlastně jiným lidem taky tu cestu, která vlastně v tvém případě je neskutečně slušná, pokorná, ale zároveň sportovně fenomenální a tak stejně umíš pracovat vlastně s tou hlavou a ukazuješ, že ty techniky motivace jdou vlastně do toho sportu, tak stejně jsme se bavili vlastně o tom, že stejná motivace funguje i v rámci biznisu a v rámci čehokoliv. To znamená, ukazuješ, jak ta cesta má být. Ta tvoje pokora a skromnost je... Spíš tomu, jak říkáš, nechávám se v tom spíš vést, jako tak nějak nejlepším svědomím, co jde. Nechci tam nastavovat nic navíc, nebo dávat tam jako nějaký prostě navíc věci, jo, že bych jako si o sobě tvrdil něco, nebo domýš, prostě ne. Je potřeba fakt hledat pravdu v sobě, pravdu, a pak to jenom vyjádřit, proč ne? Což znamená, že vlastně bys divákům neporadil, vím, že ty bys nechtěl radit, ale co si z toho odnáším já je, žij tady a teď, koncentruj se a nenech se rozrušovat čímkoliv a vlastně opravdu prožívej ten okamžik čistě a bez nějakých příkras, nasázek, umělýho obarování něčeho. Prostě tady jsem, takovej jsem, tohle jsem já a tohle vám ukazuju. Ale abychom posouvali sebe a to svoje myšlení, tak je potřeba furt hledat, ok, tak tohle bylo špatně, tohle musím udělat líp, ale ten basic základ je teď tady, nic jiného. Je to paradox, je to prostě svět dvou rozměrů, který prostě jeden rozbíjí druhej, ten druhý ho musí hnedka doplnit a takhle furt se to přelívá, jo, a zároveň to roste. Jo, to je prostě masakr. No. Ale já se to odnáším, žij tady a teď a buď opravdový a neumělý. Když je žák připraven, učitel se objeví. Každý si v tom najde to, co má přesně. To je krásný motto. Jirko, děkuji za rozhovor. Tady na tohle téma já bych s tebou mluvil hodiny, ale samozřejmě vím, že máš taky před sebou přípravu na zápas a rád bych diváky pozval, aby se koukali na tvůj další úžasný zápas, který samozřejmě bude brzo a který je dalším jako krokem na tvé cestě. Já samozřejmě nepochybuju o výsledku a jenom jsem pyšnej, že člověk České republiky došel takhle vysoko s takovouhle skromností a jenom ukážeš dál, jaká ta cesta má být. Takže já ti přeju hodně štěstí v tvým zápase, byť vím, že ho nepotřebuješ, protože jsi připravený na cokoliv a děkuju za to, jak nás reprezentuješ. Já děkuji. Děkuju. Hezký den.